Ahoj děti, podíváme se na stranu 52, na úvodní žlutý rámeček, o čem pak je. Základní převody, jednotky, délky. Vidím zde milimetr, centimetr, decimetr, metr. Tomu rozumím, ale co znamená ta stovka? Tak na to se podívám na video, to mě to určitě vysvětlí. Milimetr, centimetr, decimetr, metr. Tak, 100 mm rovná se 1 decimetr. 100 mm mě tady nabíhá 100 a rovná se to 1 decimetr. Mhm, takže 100 mm rovná se 1 decimetr. 1 decimetr zase můžeme rozdělit rovná se na 100 mm. A už mě začíná být jasná ta stovka. Takže 100 milimetru rovná se 1 decimetr, 1 decimetr rovná se 100 mm. Tak jo. Takže ještě ta druhá stovka, která tam byla, 100 cm. 100 cm. Aha, na metru to takhle ukážeme. Taky se tady napočítává 100 cm rovná se 1 metr. Tak. Uhum. A zase obráceně, 1 metr rovná se 100 cm. 1 metr rozdělíme na 100 cm. Bezvarný, takže já už tu tabulku, roz, už té tabulce rozumím trochu víc, takže já se teďka ještě vrátím k té tabulce a ještě si to jednou připomenu. De, 10 mm. Se rovnalo 1 cm. 10 cm se rovnalo 1 decimetr. 10 krát 10 rovná se 100. Takže 100 cm rovná se 1 decimetr. Když z menších jednotek převádím na větší, tak dělím. No a 1 decimetr rovná se 100 mm, takže to je 100 krát víc násobím stem. A ještě si to ukážu na tam druhém převodu. 10 cm byl 1 decimetr, 10 decimetrů rovná se 1 metr, 10x10 rovná se 100. Takže 100 cm rovná se 1 metr, čili když ze 100 převádím, nebo když z cm převádím na metry, tak dělím s tém a když z metru převádím na centimetry, protože 1 metr rovná se 100 cm, což je 10 krát víc dílků, násobím se Fajn, takže teďka už rozumím téhle té tabulce a vím, co tady znamenají ty stovky.